touží po penězích a moci. Tak si vůbec nic nepochopil. S námi se může dostat nahoru každý. Na cestě ke svému cíli cítím se tady jako v hrobě. Nechci schnít zaživa, rozumíš, nechci! Je schopen obětovat úplně všechno. Budete pracovat sám a budete mlčet za všech okolností. Bože, co se ti stalo? Prosím tě, řekni mi to. Příběh z hrůzné nacistické minulosti. Od teďka můžeš všechno. Jsi jeden z nás. Svět nic neví. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.